máš no. Stupně, co si já? Není to málo. Jako 25 stupňů ve 2 hodiny ráno. Já si myslím, že... Co no. Se ochlazuje. Právě jsem si na to pravou nohu od nějakého černuka. Kdyby to byla alespoň nulatka. To je video. Toto je video. Já si myslím, že půjdeš tam do toho zlomenýho.